Pošťourám. Ahoj. Pošťoural moc. Hele, na výměnu plynový spěry budeš potřebovat lopatu. Ti ukážu proč. Tak si to budeš potřeba podepřít. Tak. Krok číslo jedna. Rozumíš? Je důležitý. Tak budeš potřebovat šroubovák. Nejlépe několik. Moc tlusté. A tohle tam radši nechávat nebude. Dobrej. Jednoduchý postup. Čum furt, jo. Tohleto má tady zaostři. Takovýhle nesmysl. Jo, ono je to vidět. A stačí tam takhle vrazit ten šroubovák. Takhle. A jenom to zatlačit. Pak budeš potřebovat novou spěru. Tadá. To si připravíš úplně stejným způsobem. Bude sranda tam pak vrátit zpátky. Jo. Jú. Jak nevychází. Tímhle nechce zalít zpátky. A je tam. Ta druhá. Už mi spadne ta lopata. Perčic. Lopatu dáme na stranu. Je těžký jak hovado ten kufr. Tam tu novou. Jo, zajistím. A je tam. Tak, teď tu druhou. To je úplně stejný postup. Takže zase pošťourám. Ahoj. Pošťoural moc. Až mi spadla lopata. Tak. Dobrý. Máme to trošku někam jinam. No, teď musím pošťourat tu druhou. Vůbec nevidím. Tak. Dobrý. Máme. Zase nová. Si zase připravím.
Jo, ono to jde občas trošku jako hůř. Jo, jsem úplně nechtěl. A trochu moc. Hups, až mi to někam spadlo. Hele, dobrý, našel jsem to. Připravím. Připravený obě dvě strany. Tak, teď bude sranda. Opa, tu dám. Prčic. Pendám. No. Vyndám. Tyhle, jsem si odřel lak, ne? Zahodím. Sadím. Natočím. Nenatočím. Natočím hledat tak video. Dobře. Nasadím teda jedním spodek. Teď si to podepřu tou lopatou. Jak jsem říkal, ta lopata je důležitá. Tak. Nasadím. Má to tady rukou. Tak, teď si to musím otočit nějak. Dobrý. Teďka. Zahodím lopatu. Nasadím to tam. A zajistím. Toť vše. A už to maká. Zkouším. Joho. To otevírá úplně samo. Joho. Joho. Taky dobrý. Tak cajknu. Já vám ještě ukážu, jak to vypadá, jo. Zaostření. Vlastně ten plech. Stačí. Takhle vysunout jako nahoru, no to jako nejde úplně zlehká, jo. Vysouvat to fakt jako prstem nejde. A potom to vrátí zpátky a tím to zajistíš. A takhle je to na obou dvou koncích. Jo, když ti to vypadne, jako mě, tak to tady má drážku, normálně to tam namáčkneš. Tak jo, tak zdar u dalšího videa. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.